Evy Machkové ale takové problémy neměla. Po první etapě byly na čele Drásal, Jadlovský a Pflugová s minimálními rozestupy. Ani nejlepší ale neměli důvod k přehnané radosti. Většině jim dělal starosti terén, na kterém se podepsala noční bouřka. Přestože žiry zareagovala a upravila v některých nejobtížnějších místech trasu, jezdci občas neskrývali nespokojenost s dalšími kluskými a blátivými úseky. Startovní číslo 4 měla Barbora Pflugová s Ahmedem, reprezentanti jezdeckého klubu Shagia Vilémov, která, jak už jste viděli, dlouho atakovala nejpřednější příčky. Nejrychlejší start známého rychlíka Miroslava Drásala s hřebcem Predátorem byl smazán v druhé etapě, kdy ho při zastávce na ochlazení dojeli Jadlovský a Pflugová. Volněji odstartovali svůj závod s číslem 5 Veronika Myslivečková s Lejkou nebo se startovním číslem 2 další jejich soupeři, ale přesto jejich šance na úspěch byla poměrně veliká. Každý si na tento závod měřící 98 kilometrů rozvrhl svoje síly jinak. Podmínky na trati, kterou hodně zkomplikovala ta noční přeháňka, ostře kontrastovaly s podmínkami v hlavním areálu. Pískové kolbiště pro veterinární prohlídky bylo sice také mokré, ale pořád poměrně komfortní a také další poskytované služby byly velice slušné. Miroslav Drásal absolvoval veterinární prohlídku, ale vedle ní už byl také Petr Jadlovský s Arsanem. Drásalův Predátor, připomeňme si, vybojoval stříbrnou medaili na mistrovství Evropy juniorů. A takovéhle byly výsledky po dvou etapách po 68 kilometrech. Jadlovský už ztrácel jenom 34 sekund, Pflugová naopak nabrala zhruba 3-minutovou ztrátu. Teď přeskočíme v čase a podíváme se na mezinárodní závod na 136 kilometrů. Ze šesti dvojic byly nakonec klasifikované jenom tři. Vlastimil Rail s Hamirem se v úvodu držel hned za první dvojicí, ale přestože jeho soupeři odpadli na veterinárních prohlídkách, dostali se před něj pro změnu zahraniční soupeři. Rail tak skončil třetí s průměrnou rychlostí těsně přes 11 km za hodinu. Společně volnější začátek zvolili tyto Maďarky z čísly 4 a 7 Erniko Odorová s Ibrahimem a Ester Horániová s Obajan Opcio. Udrželi ale vyrovnané tempo po celé první tři úseky a potom už si pohlídali vítězství. Odorová vyhrála o pouhou 1 sekundu. I v tomto případě ale stačilo Maďarkám, že společně obě dorazili bezpečně do cíle po 11 hodinách a 54 minutách. A na startu byla s číslem 1 také Tereza Kopecká s Tuzemcem, která se na této trati zúčastnila bez konkurence juniorské kategorie. Bez problému přešla dlouhou trasu ve výborném tempu, kterým by dokonce zastínila i maďarské soupeřky a mohla se radovat z cenného úspěchu. V kategorii seniorů se už mezi tím začal rozhodovat souboj mezi Jadlovským a Drásalem. Dvojice s číslem 3 se začala postupně vzdalovat svému soupeři. Spíš se zdálo, že se Jadlovský bude muset obávat finiše Barbory Pflugové a samozřejmě také veterinární prohlídky. Jadlovský tak dorazil do cíle jako první, v sedle strávil bezmála 5 hodin a 40 minut. Pflugová a Ahmed byli druzí a také je přivítal v cíli potlesk. Drásal s Predátorem v závěru skutečně výrazně zpomalil. Posledních 30 kilometrů absolvoval téměř o hodinu pomaleji než Jadlovský. Všechno ale změnila závěrečná veterinární prohlídka. Pflugová byla vyloučena a medaile se tak rozdělily jinak. Celkově bylo v cíli klasifikováno 7 dvojic. Zvítězil Petr Jadlovský s Arsanem. Trať zvládli průměrnou rychlostí více než 17 km za hodinu a také v tomto případě to byl vzhledem k podmínkám velmi hodnotný výsledek. Stříbro nakonec získal Drásal a bronz Eva Machková v sedle Sigity. 7 hodin, pro Petra Jadlovského to nebyla vůbec neznámá situace. Titulu mistra republiky už má doma dobrou desítku.
Přestože se v tomto pořadu věnujeme především mistrovským soutěžím u nás doma, závěr věnujeme mistrovství Evropy mladých jezdců a juniorů, kterým vyvrcholila sezóna českých jezdců. Konalo se v německém Kreutzu a vyrazila tam čtveřice českých reprezentantů. Celkově bylo na startu 51 dvojic, převážně z evropských zemí, nicméně představili se i někteří hosté ze zámoří, ze Spojených arabských emirátů nebo třeba ze Spojených států amerických. České dvojice měly startovní čísla 5, 6, 7 a 8. Představili se tu s pětkou Markéta Terberová, tentokrát sedle Julie de Villeneuve, s číslem 6 Kateřina Hemzalová s Aristou, se sedmičkou Miroslav Jadlovský se Sioux Dakotou a Tereza Terberová měla osmičku v sedle Kieva de Villeneuve. Do čela se hned v úvodu dostal Ahmed Ali Al-Sabri, reprezentant Spojených arabských emirátů, tedy regionu, kde je právě tahle disciplína velice oblíbená. Čeští reprezentanti ale vůbec nejeli špatně. Jejich cílem bylo dosáhnout co nejlepšího výsledku v soutěži družstev. Markéta Terberová nasadila slušné tempo a zakládala opravdu velice dobře pro celý výsledek týmu. Tady pro změnu vidíme Terezu Terberovou a Kiev de Villeneuve, kteří absolvovali první dvě části soutěže bez větších problémů. A tady otec a syn Jadlovští. Tentokrát Petr Jadlovský plnil úplně jiné úlohy. Bohužel Miroslav Jadlovský byl nakonec prvním z českých jezdců, kteří nedokončili závody v Kreutzu. Mimochodem vypsané na dlouhých 120 kilometrů a opět vedené po velmi členitém terénu, jak nám teď dokazuje česká šampionka. Jelo se velmi rychle a navíc rozestupy byly opravdu malé. Miroslav Jadlovský byl nakonec pro okulhání vyloučen a do soutěže družstev se nezapočítal ani výsledek Terezy Terberové a Kieva de Villeneuve. Tomu se nechtělo na veterinární zkoušce už ani do klusu a také závod nedokončil. Nakonec do cíle dorazilo 31 z 51 účastníků. A tak i soutěž družstev nakonec skončila docela zamotaně. Zapsaný výsledek mělo pouze kvarteto týmu. Vyhráli Francouzi před Belgií, Španělskem a Německem. No a tady už se z vítězství raduje Ahmed Ali Al-Sabri. V sedle Alize de Marjolin vybojoval prvenství, nicméně nikoli v titul mistra Evropy. No a do cíle se nakonec dostali i dvě české reprezentantky. Kateřina Hemzalová s Aristou byla 14. a Markéta Terberová s Juliekem de Villeneuve těsně za ní na 15. místě. Radost zcela zasloužená v podání obou českých reprezentantek. Čeští mladí jezdci a junioři tak českému jezdectví dělali letos opravdu docela dobrou reklamu. Určitě měli důvod být spokojení. Teď byla příšerná a strašně pršelo, ale i přesto jsem neuvěřitelně šťastná, protože jsem se dostala na 13. nebo 12. nebo 14. místo. No a jsem strašně šťastná, že můj kůň to dokončil. Zdraví. Tady jsou nakonec medailisté této soutěže v mistrovství Evropy, mezi nimi jako nová šampionka Leticia Pegasová z Francie. Česká republika se neztratila, tak už si jenom přejme, aby se všechny ty juniorské výsledky co nejrychleji přetavily i v dobré výsledky seniorů.